Pán Macucha? To budem asi ja, pán doktor. Mne vlastná mama znie lepšie. Bezáková, Kamila. Áno, ja vím. No, tady ste. Kam si myslíte, že jdete? Do vašej ordinácie? V žádném případě ne s tou věcí, kterou máte přes rameno. Ale to je... Ordinace je pro lidi. Až budu otevírat veterinární pobočku, určitě budete první, kdo se to dozví. Tak dobré. Irenka mi ho tu chvíločku určitě postráží. Však, Irenka.